Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár. Díky, že sleduješ teďka realitní podcast Adam Vojnár Podcast, protože to je místo, kde se realitní investoři navzájem inspirují a vzdělávají. Mým dnešním hostem je investorka a realitní makléřka Tereza Counová. Terezo, já tě tady vítám dneska. Ahoj, díky za pozvání. A Tereza působí tady na Ostravsku, na severní Moravě a působí jako realitní makléřka a taky investuje do nemovitostí. Terezo, jak dlouho vlastně děláš tady tuhle práci a co jsi dělala předtím? Začneme tím, co jsi dělala předtím. Dělám vlastně reality, dělám od roku 2015. Ano. A předtím jsem dělala ve financích od roku 2010. A co jsi dělala ve financích? Bylo to jakože práce pro nějakou banku nebo pro nějakou menší společnost, nebo jsi dělala finanční poradkyni sama na sebe? Tak, vlastně pracovala jsem pro všechny možné banky na tom našem banky, spíše pojišťovny na tom našem trhu. A vlastně dělala jsem to až do toho roku 2015, takže 5 let, takže docela dlouhá doba. A potom vlastně nějak přišla doba, kdy vlastně já už jsem v průběhu toho té práce ve financích jsem nějakým způsobem zabředávala do realit. Koupila jsem si svůj první investiční byt a prakticky prostě tak nějak jakoby přišlo to samovolně, začalo mě to bavit a prostě samovolně potom jsem přešla do těch realit. Je tam něco u těch financí, co tě třeba nebavilo, co tě odrazovalo od toho zaměstnání nebo od té práce, že by si řekla, tohle prostě už dělat nechci, toho mám dost, radši si půjdu svoji vlastní cestou, půjdu dělat do nemovitosti, protože to na mě působí jako magnet. Bylo tam něco, co tě na tom vůbec nebavilo? Víš co, oni jsou jakoby, finance a reality jsou docela propojené, takže... Ano. Takže jako ta práce je velmi podobná. I když samozřejmě je jiná v tom, že vlastně v realitách máme jakoby dvě strany vždycky. U financí vlastně ta strana byla jenom jedna, ale prakticky zase druhá strana byly ty pojišťovny, takže taky byly dvě strany. Ale jako... Byl tam nějaký spouštěč takový, že byl tam nějaký spouštěč, že by si řekla, teďka mám té práce hodně a chci s tím seknout, chci si vybudovat třeba svoje investiční portfolio nějakých nemovitostí, kde už nebudu muset prostě každou korunu, kterou vydělám, tak prostě měnit za čas, který strávím v práci, že ti třeba lákal pasivní příjem na tom? No takhle, v podstatě já jsem jakoby i v těch financích měla možnost si ten pasivní příjem dělat, tím, že v podstatě byla to forma multilevel marketingu. A prakticky nějakým způsobem jakoby šlo si tvořit tu skupinu, ale já jsem spíše pracovala jako jednotlivec, jako obchodník. Ano. Takže ano. To bylo taková ta moje, víc mi to šlo a vlastně pak i následně v těch realitách. No. Takže ptáš se na to, jakoby jsi tam byl nějaký spouštěč, co mi tam jakoby vadilo, co jsem, jakoby proč už jsem, už mě to nenaplňovalo, jednoduše. Už prostě za těch 5 let už té práce, je to taky náročná práce. Ano. Takže i jako na psychiku. Takže no už mě to prostě nenaplňovalo. No jakákoliv práce se zákazníkem, ono se říká práce s lidmi je tam nejsložitější a nejtěžší. A to samé se týká určitě aj u toho, u těch financí, ale i u nemovitosti. Myslíš si, že něco ti dalo ta předešlá činnost, vlastně práce v těch financích k tomu, co děláš dneska? Určitě. A co by to bylo takové, co nejvíc používáš třeba, jestli je něco takového každý den, co ti ulehčilo tu práci? Naučila jsem se být obchodníkem, naučila jsem se třeba i volat na studené kontakty, spousta lidí jakoby tenhle typ telefonování nemá rádo, já už ho třeba dneska nedělám, ale i jakoby na začátku v realitě, tak jsem ho dělala. Jak dlouho jsi dělala cold calling nebo to navolávání studené? Nevím, rok. Rok? Možná. Denně, jakože si každý den sedla, přišla do kanceláře a řekla, dneska musím telefonovat zase 20 hovorů, už mě to nebaví. A tak nějak se přesto prokousávala. Úplně denně asi ne, ale měla jsem jakoby stanovené nějaké termíny v rámci týdne, kdy jsem se tomu prostě věnovala a prostě jsem jakoby telefonovala, takže... Jo. Ale jakoby v rámci, nebo dříve ve financích, když jsem vlastně pracovala, tak to jsem volala opravdu denně. Aha. To bylo opravdu jako náročné i z hlediska toho, že člověk se musel naučit být odmítán, protože je odmítán často. To jsem se právě chtěl zeptat jako další otázku, jak jsi tady s tímhle bojovala. Vlastně člověku není zrovna blízké toho, že ho druzí odmítají. Je to hodně nepříjemné právě. No? Všichni nepříjemné. Se s tím potýkají, je to nepříjemné. Dá se to nějak nacvičit vůbec tady tohle? Určitě se
Když se člověk vrhne do takovéhohle podnikání nebo do takovéhle práce, tak začne být odolnějším, pokud to vydrží. Tak začne být odolnějším a už potom vlastně ti až tak nevadí, nebo nevadí, vždycky tě bude vadit, když ti někdo řekne ne, nebo bude na tebe hnusný, sprostý, třeba někdy se jako málo kdy, ale někdy se to i takhle stávalo v tom telefonu, ale jako odolnost, určitě odolnost, to je to, co v podstatě jako si člověk z toho odnese. Když si projde tady tímhletím. Pamatuješ si nějakého nejhorší telefonát? Je něco takového? Ježiš, to si nepamatuju. Nic takového teda nepoběl. Já si radši pamatuju hezké. Tak jaký byl třeba hezký telefonát? Já jsem třeba telefonovával taky kdysi. Já jsem dělal chvíli v bance, taky jsem dělal v call centru, zkoušel jsem taky kdysi dělat realitního makléře, říkám zkoušel, protože to bylo jenom krátké období, asi 3 měsíců. A dělal jsem to proto, protože když jsem se vrátil z Anglie, tam jsem firmu vlastně přenechal někomu dalšímu, už to nedělám a začal jsem teda se zabývat věcma, realitama tady v České republice, tak říkám, cesta, jak to nejlépe poznat tady ten trh, je dělat realitního makléře. Jako ne, že bych ho chtěl dělat dlouhodobě, jo, ale chtěl jsem si to prostě zkusit. Takže jsem vlastně si též sedl v té kanceláři, tady mi dali ten seznam, jo, tady si to najdeš, vyhledáš ty telefonáty a jedeš jeden za druhým. Takže jako teď jsem si to vyzkoušel. Takže jaké jsi měla třeba dobré zkušenosti s těma zákazníkama, s těma lidma na té druhé straně toho telefonátu? Bylo fajn, když v podstatě jsem se domluvila tu schůzku, když prostě jsme se domluvili, ten telefonát byl příjemný, to mě to zase nakoplo třeba dál do té práce a tady tohleto. No. My se teďka nacházíme, musím ještě divákům vysvětlit, co se dívají na YouTube kanál, že za náma je chata. Tohle je chata, kterou Tereza v tuto chvíli prodává. My se teďka nacházíme, kde přesně, v jaké lokalitě? Nacházíme se ve Friedlandu nad Ostravicí. Ano. Prakticky tady kousíček, nebo prakticky se nacházíme hned pod Ondřejníkem. Tady hnedka vlastně je modrá turistická trasa na Ondřejník. Takže lokalita úplně parádní. Výhled na Lysou horu. Výhled tady. Na Lysou, ano. Takže jako práce je to pěkná, pokud je takhle v přírodě. A věnuješ se těm chatám v tuhle chvíli více? Nebo spíš je to taková ojedinělá záležitost? Věnuju se spíše jakoby nemovitostem, nechci říkat ve městech, ale jakoby těch chat, nebo kdybych brala statisticky, co nejvíce prodávám, tak jsou to byty, rodinné domy a pak chaty a pozemky. Takže asi takhle jakoby rozdělené. Ale samozřejmě je to práce příjemná, je to fajn, když člověk... Já třeba mám ráda hory, takže prostě pro mě být tady v lese a třeba dělat i prohlídky, nebo prostě teď tady budeme třeba natáčet videoprohlídku z dronu, takže to bude velmi zajímavé a mně se to líbí, že prostě můžu být i v té přírodě, že jakoby nemusím být pořád jenom někde ve městě. Ty jsi vidět na sociálních médiích, na Instagramu teda. Taky. Jak moc hrajou ve tvojem životě, v profesi roli tady tyhle sociální média? Jak moc ti to pomáhá, nebo jak moc ti to zatěžuje při práci? Zatěžovat mě to prakticky nezatěžuje. Samozřejmě časově. Časově jakoby mě to vezme nějaký čas určitě, jasně, ale snažím se to dělat ve chvílích, kdy to třeba až tak nevadí, kdy prostě můžu, nebo já nevím, prostě uděje se nějaká věc a nafotím třeba pár nějakých fotek, už v hlavě si připravím, co třeba na tu síť dám a pak to tam ve chvíli volna prostě hodím. Jsi nadšenec do elektroniky, anebo zebereš prostě telefon a tak, jak si tak začneš natáčet? Nebo prostě to musí být profesionální kamera, musí tam být kameraman? Nebo jak... Záleží jak na co. Záleží jak na co. Pokud se bavíme o videoprohlídkách k nemovitostem, tak určitě profesionálně, stoprocentně. Využívám k tomu účelu jakoby profi fotografa, profi kameramana a... Já sama sice třeba fotím, nebo fotím od 12 let, ale nefotím tak dobře a nemám tak dobrou techniku, abych prostě ty nemovitosti nafotila na takové úrovni. A co se týká jakoby videa, tak si myslím, že je potřebné, aby to bylo v dnešní době už profesionální. Na tom trhu je jakoby hodně, je potřeba se odlišit. Ano, když jsme u toho odlišování, tak co myslíš, že tě odlišuje nejvíc na tom trhu? No, řekla bych, že právě jakoby způsob té prezentace. Prezentace a následné propagace.
To znamená třeba na stageování té nemovitosti, je tam ten profesionál? Taky. Ono v podstatě jakoby to jde ruku v ruce více kroků, které je potřeba udělat. Není to jenom o nastageování a nafocení, ale prostě je to určitá strategie při prodeji nemovitosti, která, když se dodrží a dodrží se jednotlivé kroky, tak to potom vede k úspěšnému výsledku. Velmi třeba i v kratší době, než by to bylo třeba bez toho. A za vyšší cenu třeba pro toho prodávajícího. Jak vnímáš teďka v tuto chvíli ten realitní trh tady na Ostravsku? Je rychlý, to znamená, prodáváš nějakou nemovitost nebo pronajímáš, tak prostě je to během týdne pryč, anebo to je naopak pomalé, trvá to měsíce. Kde se zrovna teďka nacházíme? Jak to jde? No, zase se budu opakovat, ale zase to jakoby jde o to, jakým způsobem se ta nemovitost prezentuje. Ano. Protože pokud se prezentuje dobře a všechno je udělané správně, tak je to velmi rychle pryč. V podstatě, jo? Řekněme, do týdne, do 14 dnů, velké nemovitosti typu rodinný dům třeba 2-3 měsíce, což je jakoby fajn. Pojďme se teďka pobavit o tom, o investování do nemovitosti, protože to je věc, kterou taky děláš. Zabýváš se tím hlavně sama pro sebe, tím investováním, anebo vyhledáváš třeba investiční příležitosti a nemovitosti pro investory? Obojí. Na Ostravsku. Nebo přímo v Ostravě, nebo v jaké lokalitě? Jakoby přesně? Nemovitosti na Ostravsku, ale investoři nejsou vždycky jakoby z Ostravy. Tak, protože zase Ostrava láká investory z důvodu toho, že jsou tady nemovitosti za nižší cenu než třeba Praha nebo Brno. Určitě. Nebo Olomouc, to se prostě nedá srovnat, takže určitě tady z toho důvodu a ta výnosnost je tady pořád jakoby dobrá, nebo řekla bych spíš lepší, než hodně zajímavá. Než právě třeba v Brně nebo v Praze. Ano, jo, ano. Takže co se týká toho čtverečního metru a těch nemovitostí a ceny vlastně toho bytu, tak Ostravsko, jakožto aglomerace, je strašně v mých očích fakt podhodnocena, protože tady ta návratnost investice pořád je. Jo? Když se podíváme třeba do Brna nebo do Prahy, tak tam něco najít, co dává smysl, co třeba vrací investorovi nějakých 10%, tak je skoro nemožné vůbec najít. Když na Ostravsku se to ještě, bych řekl, dá, ale tak, no. Je to horší, než to bylo před 5 lety. To určitě. Já mám ještě pořád tabulku Excelovou, kterou jsem našel někdy minulý týden, kde jsem hledal investici pro sebe asi před 5 lety na Ostravsku a úplně jsem se divil, jaké tam byly ceny v té době. Ne? A tam byla třeba cena 2+1, někde kousek od centra, nějakých 550 tisíc, jo? Když to dneska prostě skoro dvakrát tolik to stojí. No, i třikrát. I třikrát, jo. Já takže jsem třeba zrovna v téhle době jsem koupila nemovitost, ano. Takže to můžu srovnávat. A máš pravdu, je to úplně prostě... To byla ta první nemovitost? To byla ta první, no. Pořád jí máš? Pořád jí mám, no. Pořád jí máš, pronajímáš a ustoupla teda na ceně pěkně. Určitě. Jsi investorka, která se dívá spíše do budoucna, třeba, že tu nemovitost chceš vlastnit dlouhodobě, třeba desítky let, anebo když bude příležitost, tak ji prostě prodáš a... Tak, no, určitě ji chci vlastně déle než 5 let. Ano. Jakoby z daňových důvodů, ale pokud bude dobrá doba a já ty peníze třeba utržené z prodeje té nemovitosti můžu zainvestovat lépe, tak se nebudu bránit třeba prodej. A máš tam nájemníky, kteří tam jsou dlouhodobě, anebo se ti to třeba každý rok střídá ti nájemníci? Mám tam právě dlouhodobé nájemníky a musím teda jako zaklepat, že jsou úplně úžasní. Jsou super. A prakticky jako oni skoro nevím, takže jako investorský sen bych řekla. Sama jsi našla nájemníky, anebo jsi to dala dělat někomu jinému, protože jsi říkala, já se tím sice zabývám, ale je to přece jenom pro mě, je to pro moji nemovitost, použiju služby někoho jiného a já si budu hledět svoji práce pro ostatní zákazníky. Sama jsem si hledala nájemníky, samozřejmě i třeba teďka jsem v podstatě hledala nájemníky do dalšího bytu, který jsem koupila teda, jak jsme se právě bavili, téměř třikrát tak jakoby za dráž, protože jako ta doba je prostě rozdílná. Ano. Takže ano, hledám si sama nájemníky. Hledáš si sama. Jakým způsobem poznáš, že ta nemovitost je podhodnocená? Jaký máš na to třeba nějaký checklist nebo proces toho, jak vlastně vyhledáváš tu svoji investiční nemovitost? No tak vzhledem k tomu, že já se zabývám nebo specializuju se hlavně na Ostravu a
nechci říkat jakoby jenom centrum, ale jakoby teď jsem zaměřená dost na centrum, ale jakoby v rámci Ostravy mám tak nějak přehled. Žiju tady dlouho, v podstatě dlouho se věnuju i tady teda té práci, takže řekněme, skoro denně projíždím i inzeráty, třeba jakoby co je nového, prostě dělám si takový nějaký jako svoji statistiku třeba, jo, prostě, takže prostě pak už poznám. To znamená, která... že ten trh máš obšláplý. Jako když mluvím s ostatníma investorama, tak každý vlastně má na to něco podobného, takový podobný postup, jak říkáš ty. To znamená, že má vyselektovanou lokalitu, ve které se buď to sám pohybuje, anebo když je to lokalita, která je dále od domu, tak skoro denně prostě kontroluje inzeráty v dané lokalitě a okamžitě potom pozná, když je něco podhodnocené. Já, když jsem kupoval svoji první investiční nemovitost v roce 2012-13, už přesně nevím, kdy to bylo, tak to bylo podobným způsobem. Prošel jsem si jich stovku v té dané lokalitě a najednou za ten půl rok tam najednou byla ta jediná a já říkám, to nikdo nevidí, to není možný, jo? Takže vlastně ta znalost toho terénu je to nejdůležitější, co ten investor asi může... Znalost terénu a zároveň i odhadnout, jakým způsobem, nebo prostě v té změti, nebo v tom množství inzerce, prostě odhadnout tu nemovitost, která může být zrovna ta, kde třeba se i dá jít třeba ještě s cenou dolů, nebo prostě nějakým způsobem i vyjednávat, nebo prostě většinou tam bývá nemovitost, která je na první pohled nezajímavá. Ano. Nikdo ji jakoby ne, prostě... v té inzerci ho i všichni přejedou, protože má škaredé fotky, ano, prostě... Prezentace je strašná. Já nevím, prostě. Vždycky jako zaujme otevřený záchod, jo, že si říkám, bože, jo. Ale jako, jo, prostě jde to... většinou tady tyhle ty... prostě to, co nikoho nezaujme, tak na to se já dívám. Ano, to, co nikoho nezaujme, to znamená, že ta fotka vizuálně je strašná třeba, vizuálně. Jo. Že prostě na ten inzerát ani nikdo neklikne, ano. Prostě řeknou si, ježiš, mora, to je škaredý byt. Tak já se na něj zrovna dívám, protože já si ho jakoby umím představit, že se prostě zrekonstruuje, nebo prostě něco, jako nemusí se rekonstruovat, pokud není třeba, jako dá se pronajmout třeba, nebo se jenom vyčistí, uklid a tak dále. Ale jakoby už mám tu představu, už si tak nějak jako říkám, co s tím bytem jakoby dál udělám a jaké tam jsou možnosti. Vyhledáváš investiční příležitosti přes veřejnou inzerci? Anebo máš nějakou síť tajnou nějakých lidí, kteří ti něco dohodí mimo veřejnost? Tajnou síť nemám. Aha. Takže veřejná vyhledávám inzerce... Vyhledávám normálně veřejně. Já jsem třeba v době, kdy jsem ještě jako v realitách nepracovala a chtěla jsem si koupit pro sebe byt, ano, tak jsem tomu věnovala ohromné množství času a chodila jsem prostě třeba tam, kde jsem viděla, že se něco prodává, co by mě zajímalo. Prostě oslovovala jsem lidi, ptala jsem se, jestli se třeba v okolí něco neprodává, když jsem měla zájem třeba o nějakou konkrétní lokalitu. Ale bylo to tak strašně časově náročné, že dneska se mi to už prostě nevyplatí. Takže dneska skutečně jakoby ten... ty insertní servery. Jo. Klasika, to, co prostě každý, akorát, jak říkám, prostě koukám na to, co... Ale ty to poznáš, protože seš tom prostě denně, tak to poznáš a ostatní to třeba nepoznají, tak jdeš tomu po krku. Vyjednáváš? Dá se vyjednat? Třeba, když nakupuješ tu nemovitost a někdo jde s tou cenou dolů? Záleží samozřejmě, v jaké situaci jsou prodávající. Ano. Jestli jsou třeba tlačení časem. Ano. Tak a nevadí jim třeba jít s cenou dolů, tak samozřejmě je tam ta možnost. Musí prostě sedět, musí sedět čísla. Pokud jakoby bych tu nemovitost měla koupit za cenu, která třeba tomu absolutně neodpovídá, tak se to nevyplatí. Jasně, samozřejmě. Takže prostě určitě takhle, no. Když se bavíme o lokalitě teďka, tak jakou lokalitu máš třeba na tom Ostravsku ty nejradši? Je to třeba Poruba, nebo Centrum, nebo Přívoz? Já jsem centrař. Aha. Takže já mám ráda centrum, jo. A jakoby okolí, to znamená třeba Slezská, ale třeba i Poruba, vlastním byt v Zábřehu třeba, ano, na Pískových dolech, Ostraváci asi znají. Takže i tam jako nejsem vyhraněná, jsem centrař, ale, jako ale můžu investovat kdekoliv, jakoby v rámci, pokud sedí čísla a pokud jakoby všechno je tak, jak má být, tak...
tak bez problému. A co tě překvapilo u toho investování do těch nemovitostí? Co jsi říkala, že vůbec nevěděla, že bude obtížné a najednou se to objevilo a řekla, Ježišmarja, to jsem vůbec nečekala, kdybych to věděla dopředu, tak do toho vůbec nejdu, do toho investování. Jo? Až takhle. Mm-hmm. Je to třeba něco s lidma vyjednávání, nebo jsou to produkty na trhu, ježdění tam a zpátky, čas, nebo je něco takového vůbec? Já bych řekla, že asi nic takového není, že jakož bych si řekla, že jako už nebudu investovat, dávám od toho ruce pryč, tak to asi ne. Jako samozřejmě jsou věci, které člověk třeba nečeká, nebo se něco protáhne. Nevím, teďka jsem třeba řešila u dvou bytů, prakticky hnedka po sobě, sklep. Ano. Že prostě jako nájemníci samozřejmě chtějí sklep. A když třeba, já nevím, teďka mám situaci, zrovna řeším, že si prostě jakoby sklep, který patří k tomu bytu, přivlastnil jiný vlastník, jo. Mm-hmm. Ale to jsou takové jako věci, které se dají vyřešit a že by to jako si člověk řekl, tak a teďka už prostě nebudu se tady tímhle zabývat, nebudu investovat, protože tady jako řeším sklepy, to asi ne, no. Máš vyhlédnuté období, kdy si řekneš, že už dost a necháš toho investování a prodáš to? Nemám. Teďka, když se na nás dívají lidi, nebo nás poslouchají, kteří přemýšlejí nad svou první investici do nemovitosti, je něco, co bys jim doporučila? Nějaký první krok, druhý krok, třeba podobně, jak jsi to dělala ty, kde je nejlepší prostě začít? Určitě bych si ujasnila jakoby nějaký takový ten investiční směr, co vlastně jakoby od toho očekávám. To je jakoby jedna věc. A co může člověk od toho očekávat vlastně, od toho investování? Co od toho očekáváš ty? Tak já investuju prakticky, jakoby, já mám jakoby dvě varianty. Buď teda jakoby investuju tak, že koupím a pronajímám, nebo koupím, opravím a prodám. Jo, to jsou jakoby dvě varianty, které jakoby nějakým způsobem prolídám dohromady. Ano. Ale tak co člověk jakoby může očekávat? Buď chce to, aby měl jakoby nějaký měsíční příjem, třeba aspoň malý, ale třeba něco prostě, aby mu chodilo jakoby měsíčně na účet, nějaké takovéto cash flow. A samozřejmě jakoby jsou různé varianty. Takže buď chce tady toto, anebo směřuje třeba jiným. Spíš bych si asi řekla, jestli jakoby chci investovat, je mi jedno, kde tu nemovitost budu a budou prostě jakoby sedět čísla, a nebo jestli se chce třeba někdo koupit byt, řekněme, pro své děti, a pak mi ho přenechá takové jako dlouhodobá investice, takže jako spíš tohle bych si asi ujasnila. Setkáváš se s investorama, kterým je jedno, jestli ta nemovitost vlastně vydělává na měsíční bázi, a spíše je zajímá jenom ta spekulace, že půjde nahoru ta nemovitost? Znám takové investory. Jo? Já jsem právě, jeden můj známý z Brna, on právě koupil dvě takové nemovitosti a má je pro svoje dcery. A já mu říkám, to ti nedává finanční smysl, na každou doplácí ještě 1500 korun. Jasně. A má tam hypotéky, a je zasekaný prostě a miliony a to. A on je vysmátý, on říká, to nevadí, moje holky prostě budou starší, ta dostane jednu, ta druhá, něco jim dám, já jsem spokojený úplně. Takže takový investoři prostě existují. Jsou. A setkáváš se s takovýma taky. Jsou takový, samozřejmě, no. Teď se vrátím ještě k tomu realitnímu makléři. Je to psychicky náročná práce? Tak je, určitě. Je to vyčerpávající, třeba, že děláš od rána do večera, musíš se sama nějak motivovat, protože na tebou nikdo nehledí, nemusíš tam být v 9 ráno nebo 8 ráno v té práci. Tak jestli bys mohla tady, co tebe vlastně zvedá každý den z postele? Já bych asi jako řekla, že v podstatě tahle práce musí člověka primárně bavit. Ano. Že prostě vstaneš ráno z postele a řekneš si, tak teďka jdu udělat tohle, tohle, tohle a mám z toho dobrý pocit, že to dělám, prostě těším se na to. Ano, ano. Protože jako kdybych vstávala s tím, že ježišmarja, musím teďka tady jako obvolat někoho nebo prostě něco udělat, nějakou nabídku, nebo já nevím, prostě jedna fotě nemovitost nebo něco, prostě to bych asi nemohla dělat. Takže mě třeba osobně to baví, naplňuje a jako to je to, co mě jakoby nakopává dál a hlavně spokojenost potom těch klientů. Že oni vidí tu práci a vidí, že to třeba dělám jinak, než je tak jakoby běžné na tom našem českém trhu, ano, řekněme, ano, realitním. Ano. Což jako teďka jsem někde četla statistiku, že jakoby takové prezentace nebo prostě řekněme třeba kvalitní fotografie a videoprohlídky a třeba 3D prohlídky, že to dělá asi jenom 7% makléřů z celého jakoby objemu v České republice, což je úplně šíleně málo. To je. A já se snažím patřit do těch 7%.
Já bych řekl, mezi lidma, kterými já se pohybuju, to znamená třeba teďka ty, my děláme spolu rozhovor, s lidma, kterými dělám rozhovor, jako je fakt, že hosta si většinou najdu na internetu, to znamená přes sociální média, to znamená, že už tam je nějaká prezentace. Takže žiju v takové bublině, jo. Že si myslím, že to dělá snad úplně každý. Jo. Že? Máš to taky tak? No, jako tak překvapila jako, tě ta statistika? Mě překvapila taky, protože já zase sleduju třeba i jakoby zahraniční realitní makléře, inspiruju se jakoby z různých oblastí, hlavně teda z Ameriky, ano. Kde v podstatě jakoby sleduju třeba na Instagramu. Co si myslíš, že by tomu českému realitnímu trhu pomohlo třeba? Je něco v zahraničí, co jsi viděla, co jsi říkala, že by tady jako bylo super, kdyby lidi používali? Určitě, jak jsem zmínila, v podstatě ohledně té kultivace realitního trhu, tak já jsem pro, aby prostě lidi, aby se makléři vzdělávali a ano. aby odváděli tu svoji práci kvalitně. To znamená, opravdu si najímali ty profesionály, kteří udělají tu práci, jakoby, co se týká nafocení nemovitosti, videoprohlídky, letecké záběry třeba u takových chat, jako je třeba chat, takových nemovitostí, jako je třeba tahle chata, tak jako tady se to přímo nabízí, určitě. Aby to bylo udělané. Takže ono jde o to, že jak vnímá veřejnost jakoby, profesi realitního makléře. Jaký vnímá veřejnost? No, já si myslím, že právě ne úplně pozitivně. A je to právě dané tím, že jakoby ta práce není vždycky nebo u každého makléře odváděna na 100% tak, jak by měla být. Že pak si třeba i ten klient jakoby říká, prostě... Proč bych měl platit odměnu? Tak, třeba, a jsou i klienti, kteří jakoby potom hází ty makléře do jednoho pytle. Ano. A jakoby nevidí a pak jakoby... Ale člověk jako zase na druhou stranu, jo, když vidí, že prostě ta práce je úplně jiná, než třeba co znají, tak jsou potom spokojení a to třeba jakoby pro mě je úplně To člověka potěší vždycky, no. Tak, no, úžasná věc a hlavně pak ten člověk třeba dá i dobrou referenci na základě toho, potom se třeba zase ozve někdo další a vlastně takhle jako si člověk buduje i ten referenční biznis, referenční. Je někdo, kdo je tvojím vzorem, když čerpáš ze zahraničí, když se díváš na to, jak se to dělá třeba ve státech spojených, tak máš nějakého vzora, nebo třeba kde ty bereš inspiraci, nebo nějakou knížku, nebo něco, nějaký profil? Úplně konkrétně, jako vzor, že bych měla jako jednoho člověka, to ne. Aha. Mám jakoby více lidí, které sleduju, jakoby makléřů. Vím o profilech, ale nerada bych teďka řekla třeba špatně jméno, úplně si jako nejsem jistá, takže mám třeba na Instagramu nějaké profily ze zahraničí a sleduju ten způsob té práce. Ano. I to, jak se třeba prezentují na těch sociálních sítích, jakoby, co tam dávají a podobně, že jim to prostě funguje, takže jako inspirace tady je a inspiruju se i v České republice, jako tady taky jsou kvalitní makléři, to jako Jasně. Nemůžeme říkat, že jsou jenom ti špatní, jsou tady určitě kvalitní. A na druhou stranu já kolem sebe mám pocit, že mám hlavně ty kvalitní makléře, takže pro mě třeba i to číslo těch 7% bylo prostě překvapením, protože prostě jsem to nečekala. 7% makléřů teda pracuje s moderní technikou, dělá videoprezentace, dělá profesionální prohlídky. Dobrý, ano, no. Jo? Jako je to šílené číslo, já bych nikdy neřekl, že to bude jenom 7%, ale vnímám, i to, že je tady spousta lidí, kteří tu činnost opravdu dělají pořád nějakou cestou, jakou se to dělalo třeba před x lety. Přesně tak. A nebo ne před x lety, protože před 20 lety nebyl žádný chytrý telefon, který měl dobrou kameru, jo? Takže vlastně je hodně makléřů, kteří přijdou, udělají rychle snímek na mobil, hodí to rychle na S-Reality, nějaký rychlý popisek a jdou pryč, protože ono se to vlastně prodá. Jo, no, trh je teďka takový. No, prodá. Jak kdy, ale jako třeba ano, prodá, ale ve většině případů s takovouhle prezentací musí jít jakoby s cenou dolů. Ano. Což jako ten majitel právě primárně nechce, že? Ten utržit nějakou jakoby zajímavou částku, má nějakou představu. Třeba makléři, kteří ještě využívají nástroje, které se využívaly třeba v době ještě jako, když začínal internet třeba, jo, což je úplně šílené. Protože a to, doba... to jsou co za nástroje? To jsou třeba samozřejmě jako ty nástroje jakoby fungují pořád, ano, ale měly by být jako doplněk a ne jako primární nástroj. Jakoby to, že já nevím, hodím do schránky nějaké letáky a nacvakám na telefon nebo na foťák pár fotografií nemovitosti, kterou ani jakoby nepřipravím, nepřipravené nemovitosti, a pak to hodím jakoby na realitní servery. Ano.
tak ani ty realitní servery jakoby nejsou samospásné. Uh-huh. No, to prostě nestačí dneska už. Dneska už ta doba je jinde a prostě lidi se dívají po... Tady tohle si třeba může majitel udělat i sám, uh-huh. že tohle zvládne. Ten makléř má přinášet přidanou hodnotu tomu majiteli, tomu uh-huh. prodávajícímu, nebo potažmo i kupujícímu. Já jsem kdysi kupoval nemovitost a kupoval jsem to přímo od někoho, kdo byl majitelem realitní agentury. A ten člověk mi nebyl schopný ani projít se mnou celý proces, co vlastně mě bude čekat jakožto zákazníka, když kupuju jeho vlastní nemovitost. Jo? Teď najednou jsme byli u notáře, teď najednou jsem měl jít tam, jo? A všechno bylo řešené prostě z hodiny na hodinu. Jo? Jo? Prostě, takže jako tohle si myslím, že když realitní makléř zvládne, to nás bude čekat, to tehdy, to vám dám vědět, tak to úplně perfektně prostě tomu člověku, co tu nemovitost nakupuje, nebo prodává, nebo hledá pronájem, strašně ulehčí život a ten proces je strašně příjemný potom. A o tom to je jakoby dát i nějaký jakoby mustr, nějaký takový plán, co se bude dít. Ano, ano, ať ten člověk ano, ví, ano, ať není překvapený, ať ano. Potom jakoby nervózně nevolá, protože přece jenom se jedná o částky v řádech 100 tisíc až milionů. Až miliony korun, no. Přesně tak. Uh-huh. A jako ten člověk chce mít jistotu, že prostě uh-huh. ví, nebo že makléř ví, co dělá. Ano. To je jedna věc. A i ten zákazník chce vědět, co bude následovat. Uh-huh. Takže je potřeba mu dát tady tohleto vědět, jakoby dopředu, prostě říct, ten postup bude takovýhle, prostě tady v tomhle bodě vás budu, já nevím, informovat, prostě uh-huh. pošlu vám něco, prostě jakoby komunikovat s tím klientem. No. Uh-huh. Komunikace je jedna z nejdůležitějších věcí, určitě. Co se týká ještě potom těch sociálních sítí a vůbec technologií vůbec, uh-huh. tak myslíš si, že někdy přijde doba, kdy realitní makléř nebude vůbec zapotřeby, že všechno půjde online, přes počítač, přes blockchain? No, jak tady to vidíš? Těžko říct, ale... Uvažovala jsi nad tím třeba... Já vím, že to ještě strašně daleko tady tohle. Jestli se něco takového vůbec má stát. Možná ta doba přijde, ale jako určitě ne teď v nějakých desítkách let, si myslím, že určitě ne, že ta přidaná hodnota, pokud makléř bude dělat práci makléře kvalitně, uh-huh. tak, že klienti tu přidanou hodnotu vždycky uvidí a ocení. Uh-huh. To je to stejné, jak u, já nevím, prací řemeslných, třeba stavebních, to uh-huh. taky nenahradí žádný počítač, taky tam je potřeba prostě ta práce. Ten člověk tam je třeba. Jo, protože každá věc je trošku jiná a ten přístup lidský taky není na škodu. Přesně tak, je to o tom, že každý případ, každá zakázka je úplně jiná. Uh-huh. Pořád je to nemovitost, ale po každé je to jiný příběh, jiná nemovitost, na jiném místě, prostě uh-huh. je potřeba k tomu přistupovat individuálně. Uh-huh. Terezo, teď už se chýlíme pomalu ke konci toho rozhovoru. Já jsem se chtěl zeptat ještě na dvě poslední otázky. Uh-huh. Když řekneme, že jseš na sklonku svého života, jo? Otočíš se teďka zády a teďka zpět na ten svůj život a bude tam ta jedna věc, která se ti povedla udělat a ty řekneš, teď jsem spokojená, můžu v klidu odejít z tohohle světa. Co by ta věc měla být? Něco se ti povedlo, něco takového, že proto... Třeba teď se nemusíme bavit o tom, že děti někde v Africe budou mít co jíst, že spasíš celý svět, ale jestli je něco tvojeho ve tvojem mikromalém světě, co by si chtěla prostě, ať dopadne perfektně a to by bylo přesně ono, co chceš a to by tě prostě, to bys měla životní uspokojení z toho. Jako pokud se nebavíme teďka o práci, tak pro mě to je moje dcera. Uh-huh. Jednoznačně, prostě pokud ona bude úspěšná, prostě spokojená ve svém životě, uh-huh. tak pro mě to je něco, co jako... Ať je prostě to, rodina, fajn, dcera, spokojená. Že jsem ji prostě dobře dokázala vychovat a... Uh-huh. Jasně. Dcera. Jasně. Dobře. A rodina. Rodina. Celá rodina v podstatě. Uh-huh. Poslední otázka. Kde tě lidi najdou? Kde mě najdou? Najdou mě na sociálních sítích. Pod tvým znamená, vlastním jménem, Tereza Cvorová. Pod mým jménem, uh-huh. na Facebooku, na Instagramu, na LinkedIn uh-huh. a na YouTube taky v podstatě pod mým jménem. Uh-huh. A... Máš aj svůj YouTube kanál. Mám svůj YouTube kanál, uh-huh. Takže uh-huh. na YouTube, na Instagramu, na Facebooku, uh-huh. takže vlastně na LinkedInu. Uh-huh. Uh-huh. Dobře. Tyhle ty čtyři sociální sítě, no uh-huh. a samozřejmě moje webové stránky,
Teda zacionova.cz, ano. To se pod mým jménem jednoduché, zapamatovatelné. Ano, ano, dobře, tak jo. Terezo, děkuju za to, že jsi přijala teda moje pozvání do tohohle vysílání. Taky děkuji. A děkujeme teďka divákům, děkujeme tobě, že jsi poslouchal až úplně do samotného závěru. A jestli je něco v tomhle rozhovoru, co tě třeba inspirovalo a víš, že někdo jiný by to měl slyšet, tak s ním sdílej tohle video, dej like. A jestli máš nějakou otázku na mě nebo na Terezu, tak určitě neváhej, dej vědět a napiš, vrátíme se k tomu, odpovíme. Děkujeme za sledování.